Divoký západ. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Divoký západ. Dneska s Robertem Pisárem. Ahoj. Ahoj, díky za pozvání. Odkud jsi k nám dorazil? Já fakticky z Karlových varů, a jinak žiju v Šabině. Roberte, působíš jako radní v Karlovarském kraji. V jaké sféře se konkrétně pohybuješ? Tak přes 20 let se pohybuju v ranku sociálních věcí. Začal jsem jako poskytovatel sociální služeb. V chvilku jsem dokonce ještě buzeroval zaměstnavatele na úřadě práce jako kontrolor zaměstnavatelů. A to už se taky dotýkalo té sociální oblasti. Ale pak jsem přešel do sociálních věcí a, a v těch teda funguji přes 20 let, z toho dva roky teď jako radní. Od roku 2008 jsi byl v organizaci Pomoc v nouzi, jestli to teď říkám dobře. Mhm. Co jsi tam měl na starosti a co tato organizace zajišťuje? Moc nouzi jsme založili e, s manželkou i vlastně s mojí mámou. Oni dvě byli jako zakladatelky, já jsem byl jako ředitel OPSky. Vzniklo to tak, že já jsem začal pracovat někdy v tom roce 2000 v Azelovém domě v Sokolově, který spadal pod okresní ústav sociálních služeb, takhle se to jmenovalo tehdy. Takže už to je zřejmé, že ještě existovaly okresy, když to byl okresní ústav sociálních služeb. Kraj v určité době, a byla to teda organizace zřizovaná krajem, jo, ten okresní ústav. No a e, okresní ústav sociálních služeb byl z rozhodnutí zastupitelstva reorganizován a dospěli tehdy k tomu, že je potřeba menší služby, které fungují jako lokálně, tak e, se jich zbavit, zjednodušit si administrativu, zjednodušit si financování a umožnili nám jako managementu těch tehdejších sociálních služeb, já jsem tehdy dělal v tom a domě, tak nám umožnili, abychom e, ty malé služby vlastně převzali. Takže tehdy jsme založili ops a s těmi pár zaměstnanci, já jsem tam vlastně fungoval jako vedoucí a měl jsem tehdy měl asi čtyři zaměstnanci a starali jsme se o malý azylový dům v Sokolově. A takhle vznikla OPS, a tím, že jsme to převzali od okresního ústavu sociálních služeb, neznamená to, že jsme převzali nějaké bohatství, aby si někdo nepředstavoval, že neziskovka začne tím, že dostane obrovský dar od Karlovarského kraje, to se nestalo. Převzali jsme jenom provoz služby, Jo, jinak majetek přešel do majetku města Sokolov, takže ten ta budova je městská a v tom vlastně ten nazlový dům funguje do dneska. Organizace funguje stále dál i bez tebe a bez tvé paní, nebo jak to v současné chvíli, jak do to vede? Tak moje paní byla zakladatelka mm -hmm. Do dneska pomáhá organizaci v takových věcech, kdy se řeší zakladatelské smlouvy, mm -hmm. kdy se řeší prostě výměna třeba členů správní rady do zočí mm -hmm. rady, tak tam jako dobrovolně, bez nároku na odměnu, pomůže mm -hmm. prostě s tím. Mm -hmm. Já jsem s nástupem do politické funkce byl opakovaně vyzýván abych nebyl ve střetu zájmu, abych mm -hmm. náhodou se neobohatil, a nebo té své neziskové organizaci, protože mm -hmm. ji vnímám jako svoji, dodneska ji mám rád ty lidi, tak abych náhodou nepřihral nějaké peníze, mm -hmm. takže byly velké takové. Mm -hmm. Uh, jak to říct, uh, oslovovali mě, abych, abych uh, se této zátěže zbavil. Takže já jsem 31. ledna 2021 skončil uh -huh. po těch dlouhých, uh, začínáme jsme 27, takže asi 13-14 letech, tak jsem skončil ve, ve vedení vlastní organizace a převzal ji kolega Petr Beránek, který vede a už tehdy mě, mě zastupoval. Takže ta organizace dál funguje a, a já myslím, že funguje dobře. Proč jsi se rozhodl jít do politiky? V politice jsem vlastně podruhé. Vždycky u toho byl ten samý člověk, vy už toho tu měli jako hosta, Míra Balatka. Mm -hmm. On už mě v minulosti přesvědčil, ať nebo inspiroval a natchnul, aby jsme to zkusili. A šel jsem tam tehdy za alternativu. To můžu říct, protože tato, tohle hnutí už není jak významný, už prostě je neviditelný. Takže šli jsme za alternativu, skončili jsme tehdy v opozici, Já jsem vlastně v tomhle jednom období už jako opoziční zastupitel. A i z pozice opozičního zastupitele jsem zjistil, že hledat, co se dá ovlivnit, že opoziční zastupitel není jenom ten, který přijde na zastupitelstvo, které dejme tomu jednou za měsíc, a tam vykřikuje kritiku směrem ke koalici, která aktuálně vládne k těm věcem a říká, že jste všichni blbí a, a tohle, co se vymyslí špatně a proč je to takhle. To tak být nemusí. I opoziční zastupitel mezi, V mezidobí, mezi tím, než se sejdou ty zastupitelstva, tak může pracovat na věcech a může se snažit ovlivňovat podobu věcí a toho, jak to funguje. A já jsem tehdy viděl, že to jde. A jako opoziční zastupitel tehdy jsem ovlivnil to, že kraj začal spolufinancovat ve větší míře neziskové organizace, které fungují v sociálních službách. S tímhle nápadem jsem tehdy šel za vedoucí ekonomického odboru za náměstkem pro sociální věci tehdy, obešel jsem řadu těch tehdy vládnoucích radních a když jsem jim to vysvětlil, takhle, tak jak tady sedíme my, tak uh, vlastně se povedlo ty lidi přesvědčit, že nepřihrávám nic sobě mm. a že to je věc, která bude kultivovat ten systém a uh, vlastně se to povedlo prosadit. Pravda je, že pan náměstek si to tehdy jako trošku přivlastnil, řekl, že s tím přišel on, ale mně to bylo celku jedno, dneska se, se stýkáme a máme dobré vztahy s Mílou a, a Tehdy jsem si osvědčil, že to má smysl, že i z opozice, kdyby člověk v rámci těch voleb skončil v opozici, tak pokud ví, co chce dělat, tak i z opozice může ovlivňovat to dění. Že tímto nabádám i lidi, kteří přemýšlí o tom, že by rádi ovlivnili něco a vědí, co a jak, jo, jakým směrem by se to mělo pohnout, tak je nabádám, snažte se, snažte se to ovlivnit, snažte se dostat na kandidátky nějakých stran a snažte se jít s něčím konkrétním. Jo. Nechoďte tam jenom s tím, že chcete funkci, nechoďte tam s tím, že chcete být straník a, a vidíte se premiérským křeslem. to až tak e, důležitý podle mě není a ani to není žádoucí. Jo, ale když chcete něco konkrétně ovlivnit, a to byla teda motivace i do politiky, i po druhý, e, protože pak období jsem nebyl, ani jsem nekandidoval, dál jsem fungoval v týždňových mm -hmm. službách, v managementu. Teď, když se blížily krajské volby, tak e, ve mně zralo už e, a je rok, rok a půl, takové, takové silné rozhořčení, protože já vnímám, že sociální služby jsou instituce, stejně jako, které mají sloužit lidem, stejně tak jako úřady. Takže já mám pocit, že prostě ty instituce nemají fungovat jenom sami pro sebe, k čemuž časem inklinují ty instituce, úřady třeba velice často. Už se věnují potom ve velké míře a velké množství času a energie věnují tomu svému jakoby samochodu tomu, aby se děly ty procesy, všechny možný schvalovací, předkládací, prověřovací, podepisovací a ty různá kolečka, ty do toho někdo hodí, se říká vidle a to kolečko se rozjede znovu a teď to tam jede a třeba dva měsíce se něco domlouvá, schvaluje, proschvaluje nebo nakonec neschvaluje, než se to vůbec dostane k tomu, aby o tom mohli politici rozhodovat. Jo, to je takový, jakože už ten úřad si žije velkou část času a velkou část energie a kapacit, který má věnuje prostě sám sobě. No a ty, ty služby prostě z mého pohledu prostě mají sloužit především lidem a my jsme byli vlastně tlačeni tím nastaveným systémem k tomu, abychom se chovali podobně jako ten úřad. Abychom velkou většinu té energie našich kolegů zaměstnanců, moji jako jednoho z manažerů, kteří se starali o fungování té služby, tak abychom věnovali tomu chodu té organizace, tomu, žádání, vykazování, dohadování se s kontrolama, obhajobě, stále dokola, uh, aniž by bylo zřejmé, že to, tohle ten požadavek uh, přináší něco konkrétního pro lidi, kterým máme sloužit. Jo, že by se zlepšilo to, že asilovým dom domům se daří lépe umistovat lidi zpátky do běžného bydlení, vracet je do normálního života. Uh, že dluhové služby díky tomu lepším, větší míře vykazování takže se jim daří lépe odlužovat lidi. Pečovatelské služby, že díky tomu, že teda podrobněji, detailněji vykazujeme a obhajujeme způsob vykazování. Takže lépe opěčováváme ty babičky v intervenčním centru, protože to jsou všechno služby, co jsme dělali. A ta pomoc mnozí do dneska dělá. Intervenční centrum pro oblast domácího násilí, že díky tomu, že prostě detailně popisujete, co všechno probíráte s tou obětí toho domácího násilí a co všechno jste jí řekla, jakým způsobem jste to řekla, jak jste, jak jste se ní chovala, a jak ona reagovala a prostě, když jdete do takových velkých detailů, takže to zase pomohlo vyřešit tu situaci, jo. A těch služeb bylo víc, dělali jsme sedm služeb vlastně, Teď myslím, že jich mají šest a tohleto, tohleto všechno, tohleto všechno mě vedlo k tomu, že jsem si říkal, že prostě ten systém už začíná převažovat, ten systém, jakoby tu, tu energie vynaložená, na chod toho systému začíná převažovat, nad energii vynaloženou ve prospěch těch lidí. Samotný tý přímý práce se říká, jo. A je prostě místo toho, abyste se věnovali těm lidem a posouvali je někam, tak jste se věnovali té administrativě, která doprovází to posouvání, jo. A to už, to už přesáhlo rozumnou mez v určitý době. A je to specialita, tému, musím říct, z Karlovarského kraje. A to byla ta velká motivace, to byla ta velká motivace jít do toho, protože jsem viděl úplně konkrétně, úplně jmenovitě, můžu ukazovat jednotlivé problémy, co konkrétně je blbě a co konkrétně potřeba změnit a i jakým způsobem je to potřeba změnit. Jo, a jsem viděl, s jakýma lidma, který lidi oslovím, jako, že nám s tím budou radit a pomáhat a tak. Takže s takovouhle úplně konkrétní vizí jsem do toho šel a velkou částí, velkou částí vize těch největších problémů jsme odstanili už první rok. Roberta, já bych se chtěla zeptat, jak se k oblasti sociálních služeb dostal? Ty jsi to vystudoval, nebo jak se z tomuhle odvětví dostal? No, já jsem cestou jsem přemýšlel, jestli, jestli na tuhle otázku budu chtít odpovědět, ale já na ni odpovím, protože z mého pohledu je to hodně zajímavé. Já jsem uh, po gymnáziu, po gymnáziu se stal brzy otcem. A místo dalšího studia jsem nastoupil do zaměstnání. Jo, takže jsem dva roky učil, pak jsem se tak jako uh, motal různýma malýma firmama. A dva roky jsem pracoval, uh, dva roky jsem pracoval jako uh, reprezentant firmy Electrolux. Vzpomínáte si na film Smrt krásných senců, Leo Popper, jak tam lítal s tím s vysavačem u firmy Electrolux. Tak uh, uh, on pracoval pod plzeňskou pobočkou. A já jsem do té samé pobočky nastoupil o těch nevím, 60 let později, vlastně 70 let později. A lítal jsem s kufrem a s vysavačem u eh, firmy Electrolux. A, a, a taky jsem jako obcházel ty domácnosti a ukazoval jim, jak se luxuje. Oni už to věděli, ty na rozdíl od toho popravil. Takže jsme, <laughs> <laughs> jako v tomhle tom jsme to měli těžší. My jako, <laughs> už jsme neměli tolik čím překvapit. No ale, a, takže v téhle době, v tom mezidobí. Když jsem fungoval i dva roky jako učitel na základce, pak říkám, že jsem se jakým nějakým tomuhle prodej a to. A e, se ještě jenom dotknu toho prodeje, tak jsem si vzpomněl nějakou zajímavost, že e, si pamatuju, že když bylo hezký počasí, tak e, my jsme museli vykazovat takový, jako kolikrát jsme kdyko oslovili, kam jsme šli a tak. A, a když bylo hezký, tak mě se prostě nechtělo, že jo? takže já jsem psal ty papíry, vykazoval jsem statečně, ale byl jsem doma a, a, nikam jsem nešel. Jo, nebo jsem byl u nás na vsi, jsme kde třeba, takže tady byla malá dcera. A, takže, ale nebylo to tak častý, ale prostě, bylo hezký, jak se mi fakt nechtělo. A vím, že nás pak jednou za ty jsme měli takový jako schůzi a tam se musel říct, jak, kolikrát jsi kde byl. Jo, a koho si oslovil. Jo. Protože se dělá statistika, že když oslovíte, 100 lidí, tak deseti lidem to můžete ukázat a jeden si to koupí. Jo? Mm -hmm. Ale funguje to až za nějakou delší dobu, to znamená, až tam jste měsíc, tak žádnou statistiku udělat nemůžete, musíte půl roku vydržet. Já jsem dva roky vydržel. A, takže už jsem nějakou statistiku měl, oni věděli, že mi to najednou nesedí, že přes to léto, statistika. <laughs> uh, se to nedalo moc okecat. No a tak mě tam sprdávali, já jsem si vzpomněl, že tam byl, uh, tam byl jeden z těch manažerů téhle firmy v Čechách. Jsem měl a ten se jmenoval Zárybnícký, byl fajn, vypadal jako Stalin, jo, takový velký, A prostě, a, a byl jako, jako přísný, ale jinak byl vlastně sranda, prostě byl, byl dobrý. Ale jako jedno z manažerů, top manažerů té firmy Elektrous tehdy v Čechách, tak to dělal, pán, který, já už si nepamatuji, jak se jmenoval totiž, ale on hrál v Návštěvnících Adama Bernaua. Jo, toho kluka, toho, toho chlapeckého hrdinu mm -hmm. z filmu Návštěvníky. Tak ten potom, jako už dospělej, tak dělal eh, manažera této firmy. A on tam přijel, vždycky jednou začal objížděli ty v své filiálky a kontrolovali ty prodeje, jestli prodejci prodávají a tak. No a byl na téhle poradě a zrovna ten pan Zárednický musel vyhodnout, jak to dělá, mi tam dával CRS a říkal, prostě, to není možný, jak z tohle to a, kde jsi byl, a co jsi dělal, že jsi prostě s, s nic ani nepředvedl a tohle. A, a já, co jsi dělal, že jsi nedělal? No, přesně. <laughs> no a, a tak, takže já si pamatuju, že jako mě tam chvilku takhle jako dusil před těma ostatníma, ty se samozřejmě pohyňávali. A, a já jsem pak říkal, no, no, to je prostě jednoduchý, jako, jak, nebo víte, já jsem mu říkal, víte, to je to je, to je, to je prostě těžký, že takhle jako sluníčko a tohle je hezky, tak jako nám říká, se nechce prostě do práce, jako my prostě neděláme, jako jo. Z, <laughs> do, tak tím ukončili schůzi, otáhli mě prostě tam do takového takový menší kanceláře a tam mě prostě oba dva začali jako tepat, ať nekazím morálku těm ostatním, který prostě pracují a to. Je, tak to jen no, tak jsem odbočíš, tak to vystříhněte, to vnitř, ale... Je, v tuhle dobu, kdy jsem fungoval jako učitel, dva roky na základce, to tehdy bylo, že gympláci prostě mohli nastoupit na základku a tam, kde neměli ty aprobovaný učitele, tak prostě se s nima všechny ty, všechny ty mezery vyplňovaly. Takže já si pamatuju, že jsem učil na základní škole fyziku, ze které jsem na gymnáziu propad, takže to bylo výborný, že já jsem byl o hodinu před těma dětma. Jako, jo. <laughs> Jak se mi úplně nedařilo v tom směru. A zase se mě třeba zásadní předměta, to byly dílny, který považuji jako za velmi zábavný z pohledu učitele, protože to je ideální vyfasuje takový kus železa. 15 krát pro všechny ty kluky a ty chlapci tehdy měli dílny, tak na rozdíl od dívek, které vařili a dělali, a dělali ty různé hezké věci, tak chlapci dostali za úkol vyrobit kladívko, takže dostali vyfasovali takhle hranol oceli, Tupý pilník, Svirák, A s tím vydrželi tři čtvrtě roku se trápit. Prostě. A brousili, brousili kladívko. Takže to mě půl, půl roku brousili, pak měli asi čtvrt roku na to, aby vyvrtali díru. <laughs> že samozřejmě dostávali tupý vrtáky a ty jo, ruční, ruční vrtačky. A teď se provrtejte. Jako, no prostě masakr hrozný. Takže to, to byla moje učitelská kariéra. Za pát skončila tím, že nastoupil probovaný učitel a ta škola se se mu rozloučila. Ale v tu dobu by mě zdála samozřejmě potřeba doplnit si vzdělání, ale jak říkám, byl jsem čerstvý otec, e, tak to nešlo, nešlo prezenčně, musel jsem vydělávat nějaké peníze. A tak jsem se přihlásil tedy dálkově na studium na Pedagogickou fakultu do Plzně. A, a tam jsem vlastně napsal bakalářský obor dálkově, e, bakalářský obor sociální práce. A s tím oborem sociální práce jsem potom teda už fungoval dlouho až do nějakých let 13, 12, 13 a furt jsem si říkal, že nic dalšího studovat nebudu. Stačí, že ty služby dělám a, a těm lidem rozumím, a to vzdělání mi stačí pro tu práci. Až pak jsem cítil, že a, začínám jít jako v těch nějakých stejných kolejích a že, že potřebuji nějaký nový impulzy pro to, abych i třeba té organizaci pomohl, abych byl schopný dotáhnout něco nového, něco dá rozvíjet a tak. Tak jsem se přihlásil potom ještě na Univerzitu Karlovu a tam na katedře řízení a supervize, to je Fakulta humanitních studií. Jsem hrozně rád, že jsem se tam dostal. Tak na tý katedře jsem si teda dodělal jako magistra sociální práce, takže mám tohleto vzdělání. Jo. Vzdělání přímo k tomu, co jsem dělal. Já jsem hledal obor, který mi umožnil dělat to, co dělám. Co obnáší tvoje pozice? Moje pozice aktuálně obnáší to, že mám. Uh, kancelářskou židli s blbýma zádama, s takovýma děrovanýma. A teď, jak se šetří elektrika, tak uh, a šetří se teda teplo a všechno, tak i my na krajském úřadě jsme ubrali na teple, takže já přesto mám přehozenou deku. Uh, a to obnáší moje uh, pozice teď aktuálně. Mám služební mobil. Auto? Mohu mít i služební, služební auto, ale já ho mám odložený na kraj v uh, garáži, aby se neošoupalo. A je to do dodávko, jo. A to je prostě... To je prostě jako by teď realita. Co v té dodávce vozíš? No, moc toho tam není. Moc to není. Jako já mám fakt, mám dodávku, Fiat Ducato, tam můžu udělat je To, to starý máme auto. Taky. Výborný Sper. auto, skvělý. A jo. Já ho mám jako s devíti sedačkama vindovacíma, prostě jak, tak, to je jako úplně, úplně bomba. Já jsem se od tehdy kvůli muzice, jo, protože já jsem dlouho dělal muziku. Teď s politikou jsem musel já, já tuto svou, stejně bych řekl, neúspěšnou kariéru zakončit. A protože jsem na to neměl ani čas, ani energii. Ale já jsem dlouho dělal muziku a potřebovali jsme nás hodně, taneční orchestr. Jo. A tak jsme potřebovali, furt jsme řešili, jakým autem, kde zase povezem ty krámy, kam budeme ty bedny všechny dávat. A to. A tak jsem teda pořídil tehdy dodávku, byl to výhodný kau. Jako fakt se to hodně půjčil, jsem si peníze, že se v sociálních službách nezbohatnete, tam nenašetříte, jako byste si koupili dodávku. Tam si musíte vždycky na všechno, co chcete půjčit. Mimochodem si vzpomínám, že v manželce v Soně jsem k Vánocům jednou koupil takový velký, asi to jmenuje Subwoofer, to, to znáte vlastně, Sabufer mm -hmm. Subwoofer to taková velká bedna prostě od země. A to dostala k Vánocům, jo, protože jsme ka pro kapelu potřebovali prostě Subwoofer, to dostala a ještě jela se mnou pro něj do Plzni, Co ti na to řekla? No byla ne, nadšená a já, já mám strašně, <laughs> strašně, hodnou ženu, takže a tímto děkuji za trpělivost dlouholetou se mnou a držím jí palce, ať to ještě chvilku držím. No. <laughs> Taky držíme palce. <laughs> co obnáší pozice radního pro sociální věci. Záleží na přístupu toho člověka, podle mě. Jo. Vy můžete chtít být radní pro sociální věci a můžete si ty čtyři roky toho volebního období jako projít tak, že to strávíte tím, že budete podepisovat materiály, který vám někdo přinese ze setrvačnosti, protože tam jsou nastavené nějaké věci, které se opakují každý rok. A můžete je podepisovat, můžete tlumočit názor odboru sociálních věcí na radě Karlovarského kraje a potom to můžete znovu předtlumočit na zastupitelstvu Karlovarského kraje. A tímto způsobem můžete úplně pohodlně projít ty čtyři roky, bez ztráty kytičky, budete tomu dávat tak dvě hodiny denně a budete za to brát velmi slušný obolus, protože politici jsou dobře honorovaní. Takže prostě politici jsou dobře placeni a takhle se to dá krásně projít. Tak teď už můžete šetřit můžeme my s manželkou, nebo... No, my s manželkou. Eh, mohli bychom je šetřit, samozřejmě, eh, akorát, že to by manželka nemohla mít takového manželáka, jako jsem já, protože... A ona mě v tom trále podporuje, my jsme si říkali, že prostě to není možné, jako aby jsme najednou byli bohatý, takže jsme se rozhodli, hmm. že budeme každý měsíc dávat desátek eh, z, z odměn prostě na charitativní účely, takže podporujeme šest neziskových nebo sedm neziskových a, a posílám každý měsíc nějaký peníze a splácíme dluhy z té doby, kdy jsem dělal sociálního pracovníka, protože uh, v té době jsme Já samozřejmě z té doby, kdy prodával vysavače. To, to, byla super doba, to byla super doba, protože bylo to tam to fungovalo trošku jinak. Uh, my jsme fakt byli jako pod tím pojmem reprezentance skrývá zaměstnanec. Jo, to oni tak oficiálně ne. Mm -hmm. a, jakože, aby to znělo, ale zaměstnanec, prodavač prostě. A mě jsme měli zaměstnaneckou smlouvu, nebyl to žádný multilevel marketing, jakože já jsem se někam přihlásil, jsem někam 20, teď musím mít další tři pepce a musím si dát 20 a ty jde se. A furt dokola s toho jdou ty provize, jo, a nebo přeprodávají ty šampony, že takhle to takhle padá dolů a ten poslední z toho má pěti korun, tak nahoře <laughs> z jednoho šamponu prostě pětistovku. <laughs> tak tam to takhle nebylo, a, tam to bylo jednoduše, tam byl nahoře management, ten ty vysavači koupil fakt, já nevím, za tři tisíce ze Švédska, my jsme je prodávali za třicet, my jsme z toho vysavače měli tisícovku a oni nahoře z toho měli prostě fakt jako ty balíky. A takže už tam nebyly žádný ty schody mezi. Asi, asi takhle zjednodušený to bylo. Ale, ale bylo, to, bylo to dobře placený Jenom to prostě nelze popřít, to je to na psychiku. Že? To, jako, úplně. Mm -hmm. Budu rád, když uh, tuhle pasáž tam nebudete nějak moc rozvádět. No a taky já se vrátím k tomu, já se vrátím teda k té pozici toho radního. Tak uh, první přístup je ten, který jsem popsal, a uh, který lze praktikovat tímhle tím způsobem a hladce hlad absolvovat ty čtyři roky a být opravdu happy, prostě jako uh, úplně nadšený a uh, vychytaný a šetřit si sílu na další kampaň, aby člověk jako obhajoval další volební období. No. Ty jako úplně optimální. Mm -hmm. jako, uh, zjistil jsem, že existují političtí uh, biznismeni, který tím způsobem fungují, který vlastně uh, investují všechny ty peníze z mandátů, protože ty parté za to dostávají, za ty mandáty dostávají každý rok peníze, tak oni investují ty peníze z těch mandátů do toho, aby se uživili, takže jsou jako manažeři strany a podobně, a potom si půlku si nechají a to vrazejí do kampaně. Mm -hmm. A tuhletou kampaní zase zaplatí úspěch další kampaně, aby obhájili tři, čtyři mandáty, a zase statečně takhle fungují a vlastně takhle můžou žít a stačí jim, že přijdou jednou za měsíc na to zastupko a tam něco málo prostě pokřiknou, aby si pak z toho mohli udělat někde nějaký příspěvek a ukázat, hele, takhle jsem to kritizoval, takhle já jsem dobrý prostě. A, takže takovýhle, takovýhle, přístup je taky možný, ale to, to jsme trošku jinde. Vrátím se k té pozici toho radního pro sociální věci. Jak jsem říkal, já jsem s tím šel, já jsem šel do této tý pozice s něčím jiným. Já jsem šel s tím, teda, že jsem měl seznam věcí, které chci, chci měnit. A druhý den, po té, co jsme byli jmenováni na zastupitelstvu, tak jsme měli první poradu, já jsem tam hned začal ten seznam otvírat a hned jsme začali první věci řešit. A musím říct, že to bylo jako náraz dost, když jsem najednou viděl, že ty kolegové z toho odboru nebo z těch odborů vůbec nejsou nadšený, že já přicházím s nějakými změnami a jsem se jako těšil, že prostě řekl, no to je super, no to jsme zrovna přemýšleli, že tohle je blbě a oni, ne, oni prostě jako nebyli z toho nadšený. A to to říkám hezky. A, e, a začali takový to jako, no, to jsme, musíme podívat a ještě z jiného úhlu a, a tohle z toho, a, a že by najednou všechno bylo špatně, tak jako o tom teďka mluvíte, jako, říkám, ne, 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 říkám všechno, tady jenom tohle, tohle, tohle je potřeba udělat jinak prostě, protože to vede k tomuhle a k tomuhle. Jo, takže vymysleli jsme striktní pravidla, striktní pravidla striktně uplatňujeme, striktně kontrolujeme, Vedete k tomu, že organizace pak mají postihy a na základě těch postihů často dochází k tomu, že v managementu těch služeb lidé vyhoří a odejdou. Takže ty největší srdcaře, si pamatuju jednu kolegini manažerku z Jokru, po takovéhle kontrole to prostě říká, končím. Srdcaři obrovský stary jsou osoby se zdravotním postižením, lidi, kteří prostě pro ty druhý dejchají. A ten, ten systém ji prostě spálil. Hmm. Tím, je byl striktní, formalistický, prostě uh, už tam nezbyval prostor jakoby na lidskost. Už tam, už tam zbyly jenom, jenom ty papíry, jenom ty pravidla a dodržování těch pravidel. Prostě. No a, a tak tímhle tím způsobem jsem s nějak komunikoval. Uh, od počátku, že potřeba změny a musím říct, že první rok jsme bojovali. První rok jsme bojovali s celým krajským úřadem uh, k materiálům, které ono to funguje, to totiž jako zase, když Někdo, kdo přijde do politiky a tu zkušenost nemá, tak vlastně neví, jaký je ten proces toho, jak vznikají ty materiály, jak se schvalují ty věci, jak, jakým způsobem se rodí. Jo. Takže já, my jsme nepřicházeli uh, s kolegy s tím, že chceme všechno úplně jako vytvořit znova. Jo. Já jsem zastánce evoluce, než revoluce bývající moc mrtvých, prostě revoluci a krve a, a, a nářku a všeho. A ty evoluční kroky si myslím, že jsou nutné a potřebné. Takže jsme šli s tím, že budeme upravovat stávající systém a budeme odstraňovat ty největší uh, extrémy, to, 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 nejhorší, co jako tam je. No a, a na tom jsme, na tom jsme teda začali tímhle způsobem pracovat, navrhovali jsme konkrétní změny, konkrétní úpravy uh, a jelikož to naše, ten náš mindset a to naše naladění bylo úplně jiný, než to naladění těch lidí z toho úřadu, jo, který celou dobu jeli vlastně v tom, co bylo předtím, no, to nějakou setrvačností. A uh, nezažili ty Negativní projevy toho, jak to dopadá na ty sociální služby. No tak to byl opravdu boj. A ten boj trval, trval nějaký od tři čtvrtě roku až do září 21. kdy na zastupitelstvu jsme balík těch změn přes nedoporučení, přes odpor toho celého krajského úřadu, všech těch lidí, protože se k tomu nevyjadřuje jen no odbor sociálních věcí, ale odbor finanční, odbor interního auditu a kontroly odbor řízení projektu. Prostě já si myslím, že k sociálním věcím se vyjádří úplně každý. divím se, že ne památkáři. Jako prostě. Úplně všichni se k tomu vyjádřili. A samozřejmě se k tomu přidala opozice, bývalá koalice, která stála za vznikem těch dokumentů. Akorát, že ty dokumenty vznikají tak nějak samovolně, aniž by většina těch lidí věděla, co schvalují a co, o čem hlasují. Prostě oni si nebyli praktici, takže jim to nic moc neříkali, schvalovali to v dobré víře, že jim předkládáno něco, co je, tak to má být prostě. Takže to teď hájeli, protože oni to schválili, tak to teď hájeli takhle pro všechny ty změny. No a tak v tom září jsme proschválili velký balík změn, které uh, si myslím, že velmi, uh, velmi zásadním způsobem uh, pomohly těm službám. Byť ne uh, všichni zaměstnanci v těch službách to hned poznají, protože uh, ten běžný zaměstnanec neřeší to, jestli uh, je tady nějaká povinnost. Jaká je dostupnost sociálních služeb v Karlovarském kraji? Uh, myslím si, že na tom nejsme o moc hůř než ostatní kraje. Máme, máme to zlepšovat, uh, plánujeme nějaká zlepšení. Mimo jiné uh, jsme nedávno třeba byli v Chebu, kdy jsme měli velké jednání uh, se starostou, s panem Vrbou, s uh, vedoucím odboru sociálních věcí, jeho paní zástupkyní se zástupci nich Charity Plzeň, která tam provozuje Betlem a sociálně terapeutické činnosti pro osoby bez přístřeší, doufám, že to říkám dobře, doufám, že jsem neskomol název té služby. A to myslím, že jo. No a tak to, to přeskočit, to není důležitý. Podstatně, je, že dělají perfektní záležitost od roku 2005, dělají program, kdy lidi, kteří se dostanou na ulici, třeba do azevovýho domu, tak Vytáhnout do práce a věnují se tomu, že pomáhají udržovat město Chyb. Že mají město Chyb rozdělený, část dělá Chetes a část dělá právě Petlem s, s, s touhletou svojí, skvělou službou, vede to Pavel Barták. A oni vlastně ty lidi zaměstnávají, mají no to zajištěný jak zdroje z města, to znamená jako zakázky, jo, město jim platí za to, že udržují část města. A začali s podporou Evropské unie, s projektama, přesně tak, jak se projekty mají používat na na startování nějakých aktivit, jo, to znamená jeli nějaký do práce jedna, do práce dva, něco tak se to jmenovalo kdysi. A e, pomocí těchto projektů vlastně e, se to naučili dělat, e, pořídili si nějakou prvotní techniku, aby měli vůbec či nějaký ty motiky, krumpáči, kolečka, traktůrek, avy, já nevím, co všechno potřebovali. A e, tak letím se vybavili a začali fungovat. A e, kouzelný na tom je, že to není jenom o tom zaměstnávání, ale uh, je to prostě sociální služba. Takže těm lidem, kteří mají balík problémů, táhnou za sebou prostě dluhy, rozvody, neúspěchy, prohry, prostě nemoci, uh, nemají doklady. Tam je prostě opravdu neuvěřitelný balík, který člověk, když normálně funguje, jak si neuvědomí, co všechno ty lidi můžou po deseti letech na ulici za sebou jako mít a, a všechno, co si táhnou, jako kouly u nohy. A oni jim pomáhají postupně, uh, zaprvé zís, obnovovat pracovní návyky, že po půl roce a pracáku ztratíte pracovní návyky, že najednou vám přijde divný chodit do práce. Jo. Tak vypadá ztráta pracovních návyků. A, e, obnovují pracovní návyky, obnovují jim e, samozřejmě i takový ty běžný jiný návyky, který máme, jako že se člověk méje běžně a že neloví jídlo v popelnici, že to není úplně standard. Jo. a takovéhle věci, to se, to se jim daří obnovovat, pracují na dluzích na tom, aby ti lidé postupně se začali odlužovat, kde ta situace tomu prostě nahrává, umožňuje to. Pracují na tom, aby po nějaké době, kdy už prostě fungují, tak aby mohli začít pracovat, jako jak se říká, na volném trhu práce, aby prostě mohli přijít třeba do nějaké běžné firmy, třeba do toho Chetesu, nebo do nějaké jiné firmy a fungovat prostě jako běžný zaměstnanec, aniž by prostě tam byla tahle dotace. A každý rok se jim povede podle Pavla od toho roku 2005, každý rok asi dva až tři lidi prostě umístit, takže začnou fungovat normálně a začnou běžně i bydlet. Jo. Hmm. To je prostě úplně, úplně něco takového, jako já si říkám, wow, takhle, takhle má vypadat prostě uh, skutečně sociální služba, v tomhle případě zaměřená teda na osoby bez přístřeší, která je vrací do běžného života. Hmm. A i kdyby jsme do téhle služby uh, ročně dávali prostě 2 3, 4, 5 milionů, tak se nám to vrátí, protože každý tenhle vrácený člověk začne přispívat zpátky do systému a přestane z něj čerpat. Mm -hmm. jo, takže na těch, na těch odvodech, na sociálním, zdravotním, na daních, na nečerpání, tak prostě on, i kdyby 10-15 let dál fungoval, tak on to bohatě zaplatí. Prostě rok, roční činnost jedné týdle služby zaplatí třeba jeden člověk. Jo. Ta, ta dostupnost, a ilustruju to na tomhle případu, a, ve většině služeb je a, zajištěná, a, neříkám, že dokonale, ale je, ale jsou služby, které uh, jako kraj v rámci sítě služeb, jako té garantované sítě, kterou tvoříme ze zákona, za kterou neseme odpovědnost, tak nemáme. A třeba tahle služba, kterou, kterou jsem popisoval v tom chybu, tak tu vůbec nemáme mezi podporovanýma službama. Takže oni, když se přihlásí do sítě a chtěli by dotace, tak my jim je nedáme, protože my ji nemáme v plánu. Ze zákona tvoří nějaký plán, ten říká na tři roky. A budeme podporovat ty, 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 služby a v takové a takové kapacitě a budeme jim zhruba dávat tolik a tolik peněz. Jo. A my v tomhle seznamu je nemáme. A protože to je podmínka, aby si mohli sáhnout ty dotace, tak prostě měli smůlu co dobu. Takže my teď řešíme, že do dalšího plánu, který teď aktuálně vytváříme ve spolupráci s městy, s sociálními službami, lidé se mohou zapojit, můžou volat, psát, můžou zajít na kraj a říct, hele, u nás chybí takový a takový služby. Mm -hmm. jo. To úplně super, kdyby lidi jako si uvědomili, že tuhle moc mají tak vytváříme nový plán a tuhle službu doufám tam dostaneme. Takže zase tu dostupnost zlepšíme. A každý rok se tam vždycky dostane nějaká služba nebo službička. Uh, buď do akčních plánů, které celé zapadají pod ten středně dobý tříletý plán, a nebo se povede dostat do toho velkého, což je úplně nejlepší. Tak to je o dostupnosti. A jak je to s podporou neziskových organizací v Karlovarském kraji? No, uh, Jestli myslíš nestátní neziskové organizace ano. nebo jenom neziskové organizace. Nestátní neziskové organizace. Jo, protože nezisková organizace je i příspěvková organizace kraje nebo obce. Mm -hmm. To taky není založená za účelem dosahování zisku. Mm -hmm. Takže do této kategorie patří i POčka, příspěvková organizace. Mm -hmm. A Nestátní neziskové organizace, a já nebudu mluvit o všech, já budu mluvit jenom o těch ze sociální oblasti, ano. případně z nějakého mm -hmm. sociálně zdravotního pomezí, kdyby to paliativa, jo. Tak, tak si myslím, že Karlovarský kraj je k, těm, k těmto službám, k těmto organizacím vstřícný, co se týká financování. Jo. Já mám reference třeba z Plzeňského kraje od ředitele z Charity, známe se leta s Jirkou Lodrem, a uh, on mluvil o tom, že třeba plzeňský kraj je vůči nám, ale i v absolutních číslech skoupí. Mm -hmm. jo. My třeba dáváme ročně na podporu uh, sociálních služeb, nestátních, neziskových služeb, ale nejsou to jenom nestátní neziskovky, můžou to být i soukromí subjekty. Tam je to v celku jedno, ale asi bychom mohli říct NPOček, ne mm -hmm. ne, těch nepříspěvkovek kraje. Ty financujeme ještě zvlášť jako balíkem peněz. tak na ty všechny ostatní, tak tím přispíváme k těm státním dotacím, tak přispíváme zhruba kolem 50 milionů korun ročně z rozpočtu Karlovarského kraje. No a, z těch státních peněz tam teče nějakých, jsem se, na to, jsem se na to i díval, teď to zrovna rozdělujeme a půjde to do zastupka v únoru, tak pro rok 2023 se bude rozdělovat ze státních peněz, které Přitekly do Karlovarského kraje 844 milionů korun pro sociální služby. Jo, a kraj k tomu přihodí dalších 50 milionů, nejméně 50 milionů korun ze svého. Což, což prostě umožňuje těm službám fungovat aspoň to moje zkušenost. Já teď trošku odbočím a, a zlehčím téma. Mě by zajímalo, co děláš rád ve svém volném čase? Já bych asi měl mluvit o tom, co, co, jsem dělal rád ve svém volném čase. Že teď uh, volný čas nemáš. Neumím si ho užít. Mám pocit, uh -huh. že volný čas, uh, volný čas zaplať pámbu teď, poslední době, posledního půl roku. O víkendech aspoň uh, se ženou jdeme s čoklem, uh, máme štěně, <laughs> tak jdeme s čoklem do lesa ráno. Uh, on jde prohnat divočáky, ne, to prostě nejde, jo. Pro myslivce nejde prohnat divočáky, ani z takového. Ale uh, takže se jdeme aspoň takhle projít a aspoň jeden den v týdnu uh, se nevěnuji práci, nevinu se jo, ani, ani politice, ani práci, uh, takže se věnuju třeba domácím pracem, jakože s oblibou běhám po baráku s vysavačem, cestě tak, hodinu a půl s vysavačem, máme dva dokonce, takže jako, jako, tak schválně, jako jo, schválně, jaké já můžu mít doma vysavač no jako asi značku, ten asi ten. takže dva elektroluxy, jeden s drátem, jeden bez. Jo. a každý je na něco, že? Takže jako jeden má ten rotační kartáč. Ale oba jsou zelený, že? Nebo už Ani ne? jeden není zelený. Ne? ale zelený, ne? Nebo uh, ne? mohl jsem přinést, mám i ukázku na půdě. Fakt <laughs> z té první republiky, jako i ten doutník, jo? Mám schovaný v originál kufru. A, ale tak jako, takže ve volném čase třeba, to mě baví, ve volném čase třeba rád luxuju, ale jenom jednou teďně víc to nestíhám, a je tu hodinku a půl tomu prostě rád skutí dám. Jo. A je to příjemný, když člověk vidí, jak ten bordel mizí pod rukama. Prostě, protože, jak říkám, máme tam psa, tak to je, to je prostě, to je každý den několik rozkousaných ponožek. Prostě. A všechno, všechno, co zůstane neuklizený, co zůstane někde ležet, tak prostě se stane předmětem jeho okusování. A... Takže tak ve volném čase. A jinak samozřejmě jsem hrozně rád, když můžeme posedět, jak, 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 s přáteli, tak v šabinské restauraci třeba skutí. A uh, pravidelně ve středu, to je dneska, takže už se těším. Večer půjdeme na skleničku se ženou, dáme si bílé víno. A, uh, no, a mám moc rád, když se potkáváme s rodinou, my jsme velká rodina. Mám dva bratry, už má jaký rodiny a mám i oba rodiče naštěstí. A, tak to je hrozně fajn, když můžeme sedět a, a můžeme spolu prostě pobít, tak to, to si jako užívám. Teď jsme třeba měli moc hezkou, takovou krásnou zážitost v neděli přišel mladší brácha Michal uh, s rodinou. A, tak jsme povídali, to blblo se, hráli karty, jako, jo, dali jsme, polkli jsme nějakou láhev a, a jo, obsah teda jenom. A potom jsme, potom jsme se dostali k takovým, jakože že vůbec nevím, kdo to nadhodil. Jo, asi švagrová Lenka nadhodila, že malý rád, asi novec, že umí prkno. Jo, takový to jak tak, prostě a spevněte břišní svaly, na mě vidíte, že já to dělám, jednou měsíčně to dělám, jo. A... Ale mám závazek, že budu častěji, no. Tak jako a, a že, že, vydrží minutu a a říkám, to není možný, prostě a, a, soutěž, tak jsme dali soutěž s Ráďou. Mm -hmm. uh, já jsem vydržel minutu 19, on minutu asi 22. Ale jenom proto, že nás rozesmívali, jako že takový ty srandy, jako můj táta, ten má prostě břicho tady, ten byl mě u vás, prostě, <laughs> Tak uh, on, jako vydrží sedm hodin na takový keci, jako jo, prostě prkně samozřejmě pak, takže my jsme takhle skončili a on, tak mu říkám, tak se sedí před vést, ne, no a on si prostě tam lehnul a teď zůstal na tom říši a zjistil, že se ani nemůže jaksi popřít o ty ruce, že to nejde. Jo, takže ten tam zůstal prostě v té pozici a ani se nesnažil. Takže i takhle jako, že jsme si zablbli a, to jsou prostě moc hezký okamžiky, kterých si užívám. A zjistil jsem hrával muziku, dělal jsem muziku, bubnoval jsem a dlouho od dětství, Uh, začal jsem tím, že jsem bubnoval s dechovkou, jako kluk, pochodovali jsme takový ty komunistický průvody, hráli jsme píseň práce a pochody do toho a, a, a takovýhle věci a tam byly ty tribuny a tam stály jako mě ty medaile prostě. Byla ty bolševici prostě a my jsme kolem nich pochodovali s, jako s dechovkou velkou, tak jako v Mariánkách je dech, mádežnický dechový orchestr, Aha. byl v Kinčperku. takže tím jsem začínal tehdy na bubínek. Byť teda říkali, že mám jako prsty na piano, což a ten pan ředitel mě ukecává, jdu hrát na piano, já jsem tam byl asi dvakrát, že chtěl se učím noty a to mě nebavilo, takže jsem vždycky přišel na buben. Tam to máte v jedný řádce, znáte noty na buben? Ne. To, je zajímavý, ne? říkaj, jak to vypadá. <laughs> Lidi říkají, vypadá to jako noty na buben, ne. Ale noty na buben, respektive na bicí, protože na jeden buben byste měli v jednom řádku. Jo, mm -hmm. Různě, různě velké noty, osmičky, štvrtkovky, půlový, prostě různý, a, aby to dávalo ten rytmus. Tak, a měli byste je v jednom řádku. Takže jeden buben, jeden řádek, když to zjednoduším. Jeden činel, jeden řádek. Prostě mm -hmm. takhle to je. Mm -hmm. Takže a, když pak hrajete vící soupravu, anebo těch nástrojů tam máte víc, a takový ty různý experti, jak tam 50 bubnů, no, a do všeho prostě bouchají mm -hmm. tohle, tak ty by pak měli opravdu popsanou tu notovou osnovu dole i nahoře, protože by se jim to tam jinak nevyšlo. Takže noty na buben můžou být hustší než noty na piano. To prostě o tom není. Jo, to je o tom, jak, jak rychle hrajete. Takže já jsem teda bubem v Dechovce, pak jsme hráli s Dechovkou a když jsem byl pak starší, tak už mě Dechovka mě strašně baví hrát. Neposlouchám Jak Nějak mě to nechytlo úplně, jako že bych si sedl a poslouchal si Vlachovku nebo něco takhle prostě. Tak to ne. Uh, ale hrozně mě baví hrát, protože u toho se může i jako uh, kalit a u toho se může prostě blbnout. Jo. <tějí> uh, je u toho sranda většinou. Mimochodem v Mariánských lázních jsme absolvovali s jednou dechovkou, která už dneska uh, neexistuje vedlí Franta Eichler, ten už umřel. Byl to tenorák tady který z Mariánek. <tějí> tak s Frantou Eichlerem jsme se jezdili asi rok a půl nebo dva roky hrát pro nějakou cestovku. A hrávali jsme v Krystalu každou středu v Krystalu a pak ještě vždycky k tomu čtvrtek nebo pátek se přehodilo. A to se vždycky hrálo pro ty německý láze nějaký sem prostě autobus nedávali. Uh -huh. A my jsme jim tam do nich dávali tu českou dechovku plus jsme jim dávali i nějaké německé šlágry, a, aby jsme jako je rozřádili. Uh -huh. jo. A tak to bylo moc hezký. To bylo, to bylo, bych řekl, asi nejrokovější období mého života, protože zomle, my jsme tam samozřejmě během té produkce jsme zdatně konzumovali. A potom tomhle s tom tady vždycky jeden to odnes, ten byl ten chudách, který řídil a my jsme pokračovali po hospodách tady v Mariánkách. Takže jsme v no, noční život a končili jsme pravidelně na pumpě někde ráno, třeba tři a tak, prostě. <laughs> a druhý den do práce, jako, jo. Tak prostě jako moc pěkný. Teď to byl volný čas, byla, byla, hodně muzika, pak jsme založili taneční a s tím jsem fungoval 10 let, do dneska funguje. A jsem rád, že to kucí a holky dávají dokupy a že to furt funguje. Jakože živý tanečník, takový to ne, že pustíte knoflíka a někdo zpívá. Jo? To, to je jako častý ne? ty samohrajkáři prostě mm -hmm. nástup někam, že tam vidíte, že tam je někdo z klávesama a tam hraje celá kapela, prostě a pozouny a trumpety a saxofony všechno to tam je prostě. Mm -hmm. A nikdo se nediví, jako, že nikomu to nevadí, a lidem mi to asi fuk, více víceméně stačí se baví. A my tohle bylo prostě živý. A buď se to povede, nebo se to nepovede na všech akcích se něco povedlo a něco nepovedlo. V tom je to kouzelný, prostě tak je taky hezký. Tak to mě moc baví. Muzika, hraju tenis. teď už roka půl jsem kripl, mám všechny možný orgány prostě zničený a není to asi politikou, je to spíš nadváhou, bych řekl. <laughs> no, asi tak. Jaké místo v západních Čechách máš nejraději? nejraději mám šabinu. Nejraději mám šabinu. Já jsem se narodil v Kraslicích, a to je jenom protože mi v Sokolově v porodnici nebylo místo, tak mámu otáhli do Kraslic. Kraslice mám taky rád, že to je moje rodné místo. Ale nejradši mám šabinu, protože tam máme skoro všechno, co potřebujeme k životu. A jako... Žil jsi tam celý život? Jo, jo, já jsem. Nemůžu říct, že jsem se tam narodil, já jsem tě říct, tam jsem narodil a tam umřu. Ale <laughs> prostě Dupaj, to to je... mě v Ne, ne, to bylo přece. Uh to přece je nějaká ta doba ledová, nebo co, jak tam je ten dědeček, jako táhnou, že jdete potopá a, a, on říká, nechte mě tady, jsem se narodil, tady umřu jo, prostě, jo, jo. jo. Tak, tak, to bohužel nemůžu říct, že jsem se tam narodil, tady umřu, ale nenarodil, ale umřu, doufám. A tím se může, může dostat všichni. třeba. A já bych, já bych umřel tam rád. Já bych hrozně rád, a to je jedna z věcí, která mě jako s, strašně zajímá a baví, a myslím si, že je potřeba o tom přemýšlet. Jak jsme zapomněli na to, že přecházíme trošku k vážnějšímu tématu, vadí to? Ne, chceme. <laughs> že jsme zapomněli na to, že prostě umíráme, že ten, mm. že ten uh, svět je takový, jakože teď. Jo, my sice jako říkáme, ty některý ti lidé různě barevní žijou teď, jo, a nekoukají, co bude a to. Ale my žijeme tak, jako by teď. My prožíváme a těšíme se na to, co bude. A jako máme to takový, ten horizont je takový, jako by řekl bych, krátký. Málo kdo má vize jako 10 let, 15 let, aby si představoval v obrázkách. Tohle jsem měl od dětství, že jsem, že jsem se viděl uh, jako v obrázcích, jako, jako člověk, který někde funguje, pracuje, to zajímavé, jsem si představil, jako, že pracuju, to je blbost, ale, ale jako dítě jsem si to představoval, že někde něco prostě dělám uh, a že nade mnou nejsou jako nějaký další uh, nadřízení. Jo, jakože já jsem celou dobu měl takovouhle jako, nějakou vizi uh, a viděl jsem to, Vizu vizualizoval jsem si tu věc a k tomu jsem tak nějak jako směřoval vlastně v celém, když, na tím v životě, že prostě vždycky jsem jako skončil někde jako na nějakém tom místě, kde prostě jakoby nějak řídí ty věci, které se odehrávají. Mm -hmm. No a uh, to, co, to co, vnímám, uh, že nám by z toho života uh, vypadlo, a je to asi tou rychlostí, jak, jak to všechno prožíváme, je takový to uh, a možná je to věkem, možná uh, to, to ještě nemůžete znát, ale a možná je to tím, že prostě jako nevím, tak se blížím k 50. Tak, že už přemýšlím, <laughs> tak možná nějaký spolužáky už má mrtvý, jako je to divný, ale prostě byli, prostě měli smlouvy nemocný a, a srazilo auto. Tak prostě stane se. Takže jako člověka už to napadne a kolem sebe mu ty lidi umírají. Tak jako nepřemýšlím o tom, jak budeme odcházet ze života, kam ten život spěje a jaký jak, jak bude ten konec. A, a, tím se dostávám k jednou tématu, který vám i vnutím, jako, že jste se neptali, jak já vám ho vnutím. <laughs> A je to téma vlastně jako paliativy, dejme tomu, mohli bychom hovořit. Jednou z věcí, kterou jsem chtěl změnit, když jsme přemýšleli o tom, co všechno je potřeba změnit, a to není čistě sociální oblast. Paliativa, jo, hospice, mobilní hospice nebo kamenní hospice, tak jsou na pomezí. Protože mohou být, tam je ten rozdíl podle toho způsobu financování především, jo, a také podle toho, co ty jednotlivé služby řeší. Ty e, zdravotní řeší všechny ty věci, které souvisí e, se zdravotními problémy, s kompenzací zdravotních problémů, s léčbou, s e, ošetřováním. Jo, tak to, to dělají ty zdravotní a ty sociální. Ty řeší taky věci, které souvisí s tělem, ale je to spíš o té péči, spíš jako ta hygiena, podpora, pomoc, e, nějaké opatření, jo, e, doprovázení. To jsou takové jako, jako zhrubé rozdělení. A pak ten obrovský rozdíl je ve financování. Obrovský rozdíl je v tom, že ty sociální. Mají jsou financovány převážně dotacemi, a to je jako převažující zdroj, ale pak do toho vstupují mohutně spousta jiných zdrojů. A úhrady od klientů, to, co si lidi platí za služby, některé jsou placený, spolufinancování ze strany obcí, že do toho jdou i obce, takže tím hlavním donátorem je kraj, dneska ve všech případech pro sociální služby, pak jsou tam tyhle. A pak tam také do toho vstupuje ale zdravotní sektor, kdy jsou tam úhrady od zdravotních pojišťoven u některých služeb. Třeba pobytové služby to mají uh, velmi jako velký zdroj v Karlovaském kraji. To jsou stovky milionů korun, které ročně přichází ze zdravotních pojišťoven na uh, fungování vlastně pobytových sociálních služeb, na tu zdravotní péči, na tu zdravotní část v těch sociálních službách. V hospice uh, patří taky mezi služby, kde se potkávají tyhle dva světy protože jsou sociální služby, kde se až tak nepotkávají. Uvedu úplně příklad, máte třeba poradny, odborné sociální poradenství, kde vám poradí třeba, jak uh, si řešit svoji finanční situaci. Uh -huh. Tak tam se vás sice zeptaje, jestli jste zdraví nebo to, a se spíš směřou na hlavu, uh, než až tak uh -huh. jakoby na to tělo. Ale u těch, třeba u těch hospiců, tak tam se to potkává. Jo. Uh, tam řešíte jak tu sociální stránku, to znamená prostředí, kde ten člověk žije, jestli má zajištěnou podporu těch lidí. Hovořím teďka o mobilních hospicích, kterým. hovořím o tom, kdy ten mobilní paliativní tým chodí do domácností těch lidí. Takže zjišťuje všechno tohle, jestli tam je teda to vybavení, které je tam potřeba, jestli ani potřeba zapůjčit nějaké pomůcky, které pomůžou prostě tomu člověku, který je, a může to trvat měsíce, může to trvat pár dní, je to, je to různý, zůstává doma. Nejsem expert na paliativu, nedělal jsem nikdy v paliativě, ale hodně mě zajímá, tak jenom někdo nesprd, že jsem řekl nějakou trošku odbočku. <tějí> Ale ten mobilní paliativní tým prostě má jak sociální pracovníky, kteří věřují tohle, to, co se v té domácnosti může odehrávat na poli péče a podpory toho člověka, tak i tu zdravotní část. To znamená, součástí toho týmu to je i, i zdravotní sestra, ideálně lékař, když tam je ideálně paliativec, někdo doma má prostě aprobaci, ne, jak jsem říkal, to není aprobace, to je atestaci, atestaci paliativy. Jo, a Prostě je tam jak sociální personál, tak zdravotní personál a ty se potkávají. Ale rovná se, potkává se tam i způsob financování. Jo. Takže o to je to komplikovanější pro ty hospice, protože oni musí komunikovat s oběma, s oběma způsoby financování. se dvěmi systémy komunikujete s donátory, jako je kraj, který vám financuje tu sociální část, tak se zdravotními pojišťovnami. Takže musíte mít smlouvy, musíte správně vykazovat, aby vám to hradili, to, co vy vykazujete. Častý problém, že mm -hmm. i u pobytových služeb že něco vykazují a oni jim to všechno nehradí, že oni to poškrtají, protože to byl by vykázaný. A ti nejúspěšnější dneska jsou dobří i třeba proto, že umí velmi dobře vykazovat na ty zdravotní pojišťovny. Oni umí vykazovat ve správnou dobu ty správné úkony a ty zdravotní pojišťovny jim to teda zaplatí ve větší míře než těm ostatním. Jo, i tohle je potřeba znát, umět a je to jeden z cílů, který ještě potřebujeme i v naším pobytovým službám bez ohledu na to, jestli jsou krajské, městské nebo je zřizuje někdo jiný, tak jim s tím pomoct, aby to uměli. Budou-li mít dost peněz, budou-li umět vykazovat, budou-li umět žádat o dotace, budou-li umět s těma dotacemi hospodařit, budou moc zaměstnávat dost kvalifikovaného personálu, dobře ho platit, udržet si ho, když už do něj nainvestují kvalifikovaný, a tím pádem poskytovat i kvalitní péči, starat se o ty lidi, jo, naplňovat. To jsou věci, které se prostě podmiňují a jakmile z toho vždycky něco vypadne, tak je problém u té paliativy, když jsme, to jsme taky řešili, myslím, první rok jsme začali a dořešili jsme to na začátku druhého, tak jsme řešili dotační titul, který má Karlovarský kraj na podporu mobilních hospiců. A on byl nastaven tak zvláštně, že bez ohledu na velikost hospice kraj dává jednotnou částku. Jde si žádost, no, fungujete, doložte, jenomže funguje taková, je, nic moc se to tam nevykazovalo a zastupitel zastupitelstvo rozhodlo o nějakém paušálu. Mimochodem, to se schvalovalo v tom období, kdy jsem tehdy byl v tom zastupitelstvu jako opozice a, a, kolegové tehdy z koalice s tím přišli a my jsme to rádi podpořili, jsme za to lobovali, byli jsme, chtěli jsme. No a tak teď jsme přišli s tím, že je to potřeba změnit, že je to potřeba nějakým způsobem korigovat. Takže bylo to bouřlivé, protože někdo měl pocit, že chceme ty malé hospice zničit tím, že jim nebudeme dávat stejně jako těm velkým. A ono to nedává logiku, jestli někdo se stará o 15 klientů a někdo se stará o 150 klientů tak prostě ta podpora by měla být rozdílná, ten, kdo má těch 150 má mnohem vyšší náklady, tak prostě potřebuje i víc zafinancovat. No a to nebylo, jo? Teď, teď to bylo, doteď to bylo tak, prostě ten bere 500, ten bere 500, hotovo, jo? A nikdo se netrápil tím, že tomu velkýmu to nestačilo, a ten malý Měl navíc, teoreticky, ale... teoreticky, teoreticky, jako... On, ono, nikdo, ani ty malý z toho nebohatli. To není o tom, že by jako tvořili nějaký zisky a ukládali si to do skříně, teď mají naštosované peníze. Jo. Ale pomohli jsme ten systém přenastavit. Takže dneska je tam nějaká paušální částka, a pak podle výkonu, podle množství lidí, kterým pomáhají, které podporují, tak podle toho jsou tam pásma financování. Takže ty menší dostávají tolik, aby fungovali. tam jsme to udrželi, a těm větším jsme umožnili podle množství vlastně dostávat víc peněz, takže jsme to diverzifikovali. Mm -hmm. A to je věc, která mě udělala velkou radost, že jsme mohli podpořit rozvoj paliativní péče. Čím si myslíš, že je Karlovářský kraj specifický? Karlovarský kraj je specifický v tom, že je, je, je moc hezký, to je to jako za mě prostě na, jako nádherný ten kraj. Mně se líbí i vlastně povrchový důl sokol, za sokolem. Poslední který tu máme, abych ho tam zachoval prostě jako pro turisty, aby mohli jezdit a dívat se, jak to tady kdysi vypadalo. Takový atrakce existují, to víme, že jo. A takže to, kromě přírody, která prostě kam se podíváte, všude jste venku v trávě, mezi stromy, u řeky, prostě spousty pomátek. Takže kraj je hezký, jsou tu, jsou tu fajn lidi, jsou tu chytří lidé. Jo, je to, je to zajímavé, ale já prostě potkávám strašnou spoustu lidí. Když někdo říká, že v Karlovském kraji nežijou, jakoby, nežijou dost chytrých lidí a vzdělaných lidí, tak je to o tom prostě asi, že navštěvuje ty špatný, špatný, místa, vybírá si špatné kamarády, bych řekl. Kamarády. A, tak asi tak. A jinak je, je strašně zajímavý v tom, že vlastně my jsme průmysl, průmyslovou lázinský kraj. Jo, tady, tady, jakoby máme, máme tady, táhneme to na to břemeno té těžby, kdy z nás a z těžby toho uhlí vlastně profitovala celá republika. A teď nám to nechce moc vracet. To je třeba Otázka spolufinancování evropských fondů, kdy uh, ty postižené regiony a, a regiony, které jsou postižené těžbou, myšleno teďka strukturálně postižené regiony, a, takže to není jako, že jsme postižení, ale ten, ten průmysl a to hospodářství je nějakým způsobem postiženo historicky nějakou zátěží, tak uh, ta zbývající část republiky, která není a měla by být solidární, tak nám to jaksi úplně nechce aktuálně vracet a je to historická záležitost, která se uh, stále táhne a tak průmysl, no a pak máme, pak máme lázeňství. Jaké je tvoje životní moto? Uh, moje životní moto je nežít jenom pro sebe. Jo, takhle o tom přemýšlím, že každý člověk, každý člověk by měl převzít odpovědnost za kousek svého okolí, za, za kousek osudů těch dalších, jako ve prospěch těch druhých lidí a tím se snažím v životě řídit. Roberte, my ti moc krát děkujeme, že jsi přijal naše pozvání. Držíme ti palce jak v osobním životě, tak i v tom profesně. Moc krát děkujeme, měj se hezky. Já děkuji za pozvání, děkuju všem, kteří vydrželi až do konce, tedy poslouchat pevné nervy a, a já zase přeju uh, hodně štěstí ZKTV, přeju vám ať uh, nejenom váš podcast, ale všechny vaše projekty a ať jsou velmi populární a úspěšné, abyste měli čím dál víc zákazníků a, a, ať se daří Mariánským lázním. Děkujeme, děkujeme. Moc krát. Ahoj hesky. Ahoj. Gibeky západ.